Zdravím vás, přátelé, vám přináším další video ze svého cestovatelského blogu. A teďka místo, na kterém stojím, je zajímavé tím, že se tady slévá Dunaj a Morava. Pro ty z vás, kteří tady nemůžou být, tak dobře vám tak. Jinak je tady pěkný den, nějakých 28-29 stupňů na slunci, prostě pohodička. Já si nestěžuju. A teďka se jdu podívat na hrad Děvín. Lidi, tak se zatím mějte a čus.